myślicie, nie? Dobra. I tu sam ludzie, wiem. Dobrane mocno. A chce zaskupowali? Zaskupował. Dobrze. Tak nasi kurwoczki postąpili. A tak ono te kluby są. Była ruka, ale dobry, jak si sam sobie napisali, co nie pisał. Cože u mě asi je blbo, protože ten ještě to potřeba. Jak to jsou rozjeli to. Ale to beru, těla, to by se nešlo. To nebo nějaký kusí. Nebo to tam metra navalí do těla. To je to náš tak, tu ruku to. Tuž kurvy. Kamila i Jarka. No pravda. No dneska už taky mají Vy chodíte tu na fotbal, tady se podívám, tady chodím víc než na chvíli. To jsou lepší lidi. Ale stane bude za mě buso tam bude laborant To se rozšíří. Hodné to vám, nemáme to odpín, hodné, já tam nemůžu mít jenom dva. Dívej se, daj mu kurva. Tak to má to robit, aby to prozorá. Tam nemá co robit. Nechce se učit. Živé. Dobrý. On stojí za hráče, to je na hodno. Je to tam ale fér. Oni mají Vyškovu přehrávku. Faul. Omezni, běž do očního! Běž do hajzlu! Či to byl offside chill? Jde do prdele, kurá. A co by z toho bylo, kdy to šlo do autu? Tady jde o princip, jo? Že se dostává do šance, tak má ruku zvednutu. Teď vybíhal 2 metry spoza hráče. To ještě raz dvihnul, kamaráde, tak to obejdu. Kdyby to měl na noze, tak je to něco jiného. Kdyby nějakou šanci tam smařil, ale... Nebyl šanci. A nebo ne? No. Nechodíme! Dívej se, a je tu. Dobře, Šíša stále. Dobré. Udělej ho!
Dobre. Výborně, Kamil. Pozor. Pozor si podsadí. Žalovníček. Ano, bude žalovat a dostaneš mu to. Tam je hráč na, že víš to? Dresu. Kde? Já vím, že to jde. Tam nemá co robit, dresu. Nesmí, tak se musí rozrýšovat. Na sebe něco dát, buď tričko nebo něco, ne? Počkej. Komu tam co říká? Že ten hráč tam je na lavičku v dresu, víš? To nesmí být, musí být nějakou bundu nebo rozlišovat nebo něco. Jak nehraje, tak nesmí být v dresu. Počkej, on jde střídat. Ještě? A ještě jednou, kurbo. Ale mu to měl přijat, je to sám. Dobrý. Počkej s tím. Hned na vtipu. Nikoho nemám. Zkušeme prodeš to. Já ten úkol na rovně, jak to možná chutit. Ale on rovný klíčku zrovný. Ten ten Sparta zbýla takové ty. Já jsem se hádal ten lavička s tím dřevíkem. No, tak ten vedík. No to bylo to vekurva. Je z toho služit? Ale on vyhrál. Je to pravda, jak ty hrají tu veleně a přijdou do Evropy a to v prdeli, jo? Je, že to je u nás lepší manžel. Na Evropě jinak jako kritizují se ho, že Píka zase. A všetci zase. Budu pravdu. Jej! Ruka! Ale! Byla, byla. Škoda. Osmičku. Ne, to smíčka, ale ukázal šestku. No, no, no. Kurva, dívej se na. To je pravda. Rejmo, Rejmo! Ježíš! Čeká, no. Zrošiluje. Je to jiná zabava, ale je kolem, jo? Byl jsem. 46. minuta utkání, hosté vystřídali, odstoupil hráč číslo 8, Adamčík Patrik, a nastoupil hráč číslo 12, Kamil Tomáš. Hlasce, do toho jeden. Kabiš, to je zručina. Dorostanec. Tam to je těžké. Nadějně to vypadalo.
Ale był tam sam, nie? Ale struktura jest fut. Czeka. A to jest fakt, że to już się nie pracują. To jest klubko, które jak osa. Tam No daj mu ją, daj mu! Dawaj mu! Bo to nie podrogamy ten czurak. Widzisz, Tomasz! No! Miło, ale! Jak ucieka. To w dupę, ale. A co to jest? Ale máme toho Tondy, ten je zraněný, ten kluk. Jaké au? Píša, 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 musí ho to bolet. Musí ho to bolet. Ale ten si teď nebere srdce, jak hraje. Pejša udělal faul nějaký? Ne, byl faulovaný. Ale tež hraje. Ale já kurá. Panové, 10 minut zpátky Pejša vyskokem toho hráče fauloval. No. Je tam 10 minut zpátky. Ale takým způsobem ne. No. On se trošku opřel. Pejša se opřel. Ta první minuta utkání, žlutá karta v družstvu. Přidání, vidíš, už nedohraje. Lomozní Karel. Likvidační, no. Likvidační faul. Karel mu to... Dám jsi to něho. Jo, kartu dostal, ne? Já myslím, že střídám. To určitě. Je to zprosté ty lopty, abych jim to zabazal. Nebo ty chraniče jako ve. Ale to je ten došek, je skákal na hru za ten Libor tymi loptami. To ale mají trestat, no. Ale všichni ti vysoci si pomáhají loptem. A tady to už je mezinárodní takový, soutěži, všude, jo? Oni mají takové ty pohyby nekoordinované, on za ty roky nemůže. Oni mají raz, těch chybka podroma šedla, ale to je všude, jo? Kurde z Rizy, v Anglii všude ty lokty to. A vy se bych zakladal tam. Ale za lajnu, ne? Co? Rozhodčí by se opravdu. Můžeš nebo nemůžeš? No, čau. Těžko říct. Já jsem mokrý hlas. Za krvavé zranění by měli ten. Na tom balu podvěl. 3-1. Dvě štětiny. Kdo to ber? Na honu nebo tak? Přerušení hry můžete využít
tak poplníš pekáčku a klobás, když jsou další nachystané, takže můžete se stavit do stavku. Ukazovali střídání. Dobře, já. Takže komu oni to? Rozhodčí, to se ošetřuje za lajnou. Aspoň 3 minuty nastavit. Ale to je, že to... To není pravda, to se neošetřuje za lajnou. Viktor Fojtík. Musí za lajnou, ale ošetřovat může na zjistě. Půjde za lajnou. Dres vyměnit, ne? Na krvále. No tak má dres, krvavý jedna, že už je to. Je to nepříjemné. Zadem je přijde, já bych chtěl hrát. Tam má krev, pojď. Vezmu. Obočí, že? Asi. Ne, loktem, loktem. No, je 34. minuta, domáci vystřídali, pro zrání odstoupil hráč číslo 5, Pejša Jan, doufám, že on se bude v pořádku. On nám zaufal, že? Chlapek, ten Pejša. Jo, teď trénoval Karvinu, trenérem Mazura udělal asi. A ten Půda, to je opavák? Půda je taky opavák. Že to je ta trojka, ono co... Naposled hrál na Hradci, než to tam rozpustil. Jo, jo, jo. A ještě ten Brunclík, co tu furt na něj žvete, jak Pauluje. Jo, jo, jo. Ten tež hrál na Hradci a je z Opavy. A z Lasu tu máte kolik kluku? Prosím? 6. Ze 5? No my tež to tak máme, ze 5 6, no. Z Lučína to tak máme. Tam je taky z Lučína. No. Dále vás. Se tam ta upraví, ne, že rozvon už skončil. A rozvon tež roku? Rozvon skončil, ten měl 49 roků. Ještě hrál. No, dej. Nebo? Jsem myslel, že hraje ten... Letos. Na jaře. Za nás hrál dva zápasy Samec, ten má 50. A to je ten Drost, co hrál za Baník? Jo, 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 je to on, ten jo, Petr? Jo, jo. No, ale on už má také špatné, ty špatně má chodí. Má pohyby, koordinace, no, no, tak já jsem se díval, že... Jdete už? Jo, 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 jo. Vlak mi za 5 minut. Jo, dejte, to je hlavně zdraví, pane Fojtík. Toho. Kterého? Kouři dýma. Jo, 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 není to Franta, no. Tomu, jako... Je, ještě... Neviděl jsem tu Franta. Škoda, škoda. Chlapi, a ten Buba chodí tu, Mojmír? Tež, ne? Jsme spolu robili kdysi a... Jo, mějte se, pane Vojtě. Ten prý nežije, je po smrti. Co? Nežije? On bydlel v tým Jilešovice, ne? Co? A co, tragicky nějak, nebo co? Že on nebyl starý přece. A je tam! Nevíme jak. Co? Rok byl za čarou. Kone, co je? Ono si pochází z Darkoviček, ne? Tam jsou Fojtíci. Prosím? Ten Fojtík pochází z Darkoviček. Jo, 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 on je Darkoviček, no. Na oběd. Protože se k vám hlásil. Tak jo, jo, tam... Tam je ta, ten, že? Fojtík, co ty auta tam? To je rodina. Tyjo, to byla. Vzal mu to z hlavy. Vzal. Ukaž to už. Přes Deňo. Perfekt, Deňo, perfekt. Ještěšo. Tyjo, ten hraje. No, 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 místo tého musí hrát, ne? Díky, ten odstoupil z Pejša. Ale jo. Tak ho musím ale. Puchela. A ten Pejša má kolik roku, chlapi? 41. A Drost? Drost tež no. Myslím, že má víc. 40. Kolik? 40 má, no. Dobrý. Moc. Trošku slabší. Ježiš. Dobře, no. Ten metr. Kdyby nebyl taky vysoký, ten gol na... Ze štěstí.
Ta karta. To nie jest możliwe takie fałdy. Ten Brunczyk prawie, ten. Ta rewitka, nie? Co teď byl faulowany. Ja, dobrze, ale... Ale on je podrażdżony, jak mu niekto zebere balon, tak on to placi. To jest wždycky każdy zapas tady, jo? Horká hlava. Hned se nechá obrat, tak do toho vletí, jo, potom a hned máš Jinak on hraje dobře. 78. minuta utkání žlutá karta v Ruslu Hosti, byli potrestan na číslo 6, Bačo Marek. Zas tam je útor, vidíš? Zas to byl faul. No tak, zas na hle, tak nechtěně. No, ale byl. No. To byl hle. Taky nechtěný, to nebyl úmyslný. Jedna tak zvolka. Venku, venku nebije žádný zápas. To je. Na pišťalku. On tam drží pišťalku. Jo, na ty vole, to vlastně. Já jsem to miloval, ten kuro. Z těch Kobeřic, vstupy z opadu do Kobeřic. Ty kuro, tlačili, tlačili. Tam je odpískané. Na začí pravý. Kobeřic, i příště vyhrajete. Postupili, ne? Kobeřic no. Jsem přišel do kabiny, že zapisoval a rozhodčí mi říkal, dej mi tisíc korun na tom rovinu. Obok chlupka. Tak si mluvil, řekni tam ti dva, co běž pískat. To máš do prý. Škary do životního omyl, ne? Vojta nás kvěrne. Vědrat. Ta minuta utkání hosté střídají, odstupuje hra číslo 7 Matěj Tomáč a odstupuje hra číslo 11 Nikola Vojtěch. Prvá. Michala, počkej. A kdo víš? Mám odejít Ačka a paní na peč. Nikdy nepůjde. Ten funkční kurz tam za Chlapi, kolik má to hřiště na délku? Je to menší. Je. Tak musí to splňovat, že? Jo, se tak neulítají. No, to je pro starší hrače. Neulítají. Začne mi tak nakopávat, nebo to je nedobrém. Ale že tu je hodně hráčů na malém prostoru. Mají výhodu, co hrají sálovou panou, nebo takový, jo? Ty dribéři. Techničtí jako. Techničtí hráči. Tu se běhaví moc vědět. Ej! Tam je zase jedno z největších. Je. To horště o 5 metrů zkrátil. Adam, raj, pastal. Počkejte na mě, že to přijde. Adam si vzpuchnul, ne? Hrajete si ještě, ne? Več vyhodnul, ne? Proč se já tam nerad jsem, protože kurva na té tribuně hovno vidím, té bramce, víš tam. To je dál. Nic to nebude. Ubrat, no. Pěkně, dovnitř, tak. Cílej, Vojto! Zara, zara, zara.
Dobre. Ježíš, tam furt to sbírá ten. Nehraj to tam, Vidíš, na každý zápas háje, Ale ruka, že? To postehně vyjela na ruku. Počkej na jaře. Počkej, až se bude hrát na normální vrši. Na pátou minutu utkání doma Křídají odstupuje hráč číslo 11 Jurek Jan a nastupuje hráč číslo 14 Jela Patrov. Tak pozvolme naše kluby ještě hladce do toho, jede. Ty vole, to byla bomba. To už jim dotečilo. Byla bomba. Rok se bude kopat. To bylo kruté, že? To bylo jeden kupit. O, vůbec ne, to je na tebe na tebe na tebe na tebe na tebe na tebe. Skoro včera ten Everton, ten vždycky snížil na jednu branku a ti hned dali to načelně. Vem si to, že Manchester hrál pohár, co se dělal? No, 4-0 dostal, ne? Třetí ligové, co tam úplně amatéři nějaký. Ten manžel, který je ve sravu, včera to zremizoval. Ty tam bylo nevodu ten gol. To už tam toho, že? Toho Di Mariu kupil. On je neobránce. Dozadu. Dobrý. Poďte, oči, poďte, ešte skúšte kontaktný gol. Čepu, mu tam oša do vatra. Ale tam nikto. Ešte s tým robili. Má to ako špeka.
kde postupovali dva. Byl za... To je... Za hau. Za hau. Idem, ne? Utíkal tři na to bečko. Utíkal v Zimingu. To je bečko. Tu nemáš problém, že bys neodjel nebo ucpany vyhod. Vysata 8 minuta utkání domácí střídání. Postupuje hráči do 4. Snaží se utíkat. Tak je. Pavel. A teď to mají starší, že? A hoste také vystřídali. Odstoupil hráči do 17. Mladí Karel. A nastupuje hráči do 13. Hráči Vítovář. Tam daleko. To je poctivec. Už! Stačí Ale já jsem se ptal tam, jak jsem se právě on pro, že tam byli v tady člověk, pravdě to bylo vyrovnané, co za to, že oni se mají tam nějaký. Tak, tak. A tak už dneska nás to nebude. Ne, ne, tak. Tomej, Tomej! Tomej! Oni jsou zvyklí na to ještě, co? Pak, pak, nabídej! Ale moc. Mám tam vleze. Tohle stanovat ještě. To byla jediná možnost, co mohl to jedině je zase to bylo vysoké, ty to skočilo. No nic, no. Jde se připravit ta poletice. No za týden. Teď zase Liga se nebude hrát, že? A ještě za gol, ale? Vidíš, jak propad si Minga. Ej, ježiš, on mu to vzal. To nemohl čekat. Sami se vytlačí. Výborně. Výborně, opravdu se mi líbí. Opravdu se naučil v té záloze. No, ale tak to se bylo. Ale jak on vždycky byl takový. On byl větší zvaní. Taktická střídání. Jak střídal. Tak mi hned odsečat. Galvas. Ale to je taktické střídání, aby se to natáhlo. Je už možná 91 minuta. Děkuji! Nastavené čase domácí střídají, odstupuje hráč číslo 10 Galvas Jan a nastupuje hráč číslo 15 Radek Tomáš. Nebo obsazený a krekle? Ještě to hraničilo z offside, co myslím.